5 influencerů. Přátelé, máme tu hlavní zápas dnešního gala večera. Pojďme si představit oba dva muže, co se dnes proti sobě postaví do klece. Nejprve Modrý roh. 23 let, výška 187 cm, na váze 85,9 kg. Dominantní styly boje, street boy, gang, gang. Přátelé, tohle je Dominik Verčete Vyšata! A proti němu zástupce té influencerské scény v červeném rohu, 23 let, výška 188 cm, na váze včera naváženo čerstvých 85,9 kg. Dominantní styly boje, jak sám uvedl v dotazníku, Mortal Kombat. Přátelé, tohle je Marek Dátel Malášek! Přátelé, atmosféra by se dala krájet. Tohle to je zakončení dnešního večera, jak se patří, opravdu skvělý hlavní zápas. Jdeme na to. Aha. Tak naplno hned zastavku. Tvrdá zadní Verčetyho. Tvrdá přední od Datla. Take down. Já je tam úspěšný. Datel Verčety se pokoušel guillotinu, ale asi ne. Datel už je v sajdu. Verčety stává velmi správně o stěnu. Ano, hezky. Další take down. Verčety se snažil tu guillotinu, mají celkem pevně chycenou. Tata se z toho dostal. Moc hezky. Verčety ten na zádech. Že by triangul do konce, ne. Verčety se zaklínil na tlovou ruku. Není to úhel na pátu a teď zase side na tlový strany. Uvidíme, jestli dokáže využít tato vrchní situace. Top control, takzvaný na nějaký tvrdý ground and pound. Tento zápas je, Kubo, jediný zápas, kde mají dovolené lokty. To znamená, že i v rámci vlastně já se těším na krvavou bitvu. Boje na zemi můžeme vidět údery loktama. Tak, Datel teď v dominantní pozici. Drží svého soupeře. Drží ho velmi je ten, pevně. Kdo je na vrchu. Ano, ano, ano. Uvidíme, jestli se misky vach takzvaně překlopí zase na stranu toho druhého. Datel se teď snaží dostat z pevného sevření Dominika, a.k.a. Verčetyho. Dominik se snaží, a Datel teď si jeho přelil do full mountu, nepodnovedl. Chtěl si pomoct levou nohou. Verčety si pomáhá to levou. Teď se pomáhá kolenama. Verčety inkasuje kolena do žeber. Slyšíme velkou podporu od Central Gangu pro Verčetyho, která leží zatím na zemi a to první kolo zřejmě prohrává. A opět pokus o vylepšení pozice, ale nepovedlo se. Datel se nikam nežene, nesnaží se to ukončit za každou cenu v prvním kole, i když tak avizoval, ale asi si uvědomuje, že a rozhodčí to pro pasivitu na tlubu postavy. Tak, a pokračujeme v postoji. Tak, jdeme opět do postoje. Je vidět, že Datel a zápas odnova. Hodně sil. Začínáme odnova. Tvrdá přední od Datla. Verčety ho vzal. Datel je teď hodně dominantní. Datel hodně tlačí. Verčety inkasuje. A teď opět na zemi. Opět nahoru. Opět na zemi. Datel tlačí si před loktím na obličeje Verčetyho, je to velmi nepříjemné. Tohoto kolo je, musí stát opravdu hodně sil, Kubo. Takhle tempo zápasu, v postoji si to kluci nedarují ani sekundu. A Dominik teď inkasuje do hlavy pár, lehkej chrán, levačkou Datla. Na zemi pak je to ještě pohledil po hlavě. Verčety se vytáčí. Podle mě si něco šeptají do ucha, vypadá to tak, že se ještě spolu baví u toho. Tak, máme po prvním kole. Kluci se v úvozovkách zahřáli. Verčety stával poměrně rychle. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Datel vypadá trošku víc unavený. Ale to první kolo vyhrál. První kolo vyhrál Datel. Stalo ho to hodně sil.
Rohu Verčetyho vidí trochu víc klidu, jak u něho, tak u jeho trenéru, v rohu Datla to vře. Datel je vyčerpaný. Je vyčerpaný, je hodně unavený, uvidíme, jak se poradí v druhém kole. Myslím si, že oba dva borci teďkon vytáhli hodně ze svých rezerv, co se týče fyzičky a kondice. Opravdu všechno. A bojím se trošku, aby potom vlastně cíli nedošli. Jako stejně, co jsme to viděli u X Holaky s Silvie, ty už úplně měli z posledního hned ve druhém kole. A uvidíme, jak to oba kluci zvládnou. Rohu Datla, a zda uvidíme celé dvě kola. To všimli, ano, všimli, už to sbírají. No Kubo, skvělý hlavní zápas, moc se těším na druhé kolo, moc. Tohle je hlavní zápas ze vším všudy, to má grády, to má grády. Celá hala je na nohách, Kubo, včetně nás. Přátelé, vy nás teď nevidíte na komentátorském stanovišti, jenom slyšíte, ale můžeme vám říct, že tenhle zápas prožíváme s klukama, oba jsme na nohou. Celá hala, na pódium stojí lidi, všichni stojí, opravdu minimum lidí sedí, de facto sedí pouze záchranáři, záchranka a rozhodčí, jinak celá hala stojí. Tak je před náma druhé kolo. Jdeme na to. Verčity ještě v pokleku odpočívá, vstává a jde na to. Datel opět akční, promáhnul, netrefil se. Netrefil, ano. Přední od Verčityho, zadní od Datla tvrdá, netrefil zadní koleno. Teď se to kombinuje, Datel už taky trošku nalez z posledního. Bylo to vidět, že ten nápsak byl dlouhej. Pěkný takedown Datla, ale dostal na zem. Opět dominantní pozice, tentokrát dokonce lepší než předtím. Datel mi sám říkal, že tohle to přesně s trenérem nacvičovali asi nejvíce, že se snažili, aby Dominika co nejdřív dostal na zem a to se udaří. Teď vydává Dominik jednu ránu za druhou. Dobrý se snaží, vydáří se, uteče, oh! Otočil to krásně. Tohle je zápas ze všim všude, přátelé. Datel teď trefil skvělé údery, tvrdé údery, ale Dominik to otočil a pokračujeme dál. Tvrdé údery od Dominika. Předloky, tvrdá prava opět, když přes kudy, tak to musí dát tam odčas. Tato se to snaží svázat. Tato vypadl chránit, už ho má zpátky. Výborná práce rozhodčího. Pokročíme dál. Verčity má teď lehce navrch. Verčity se ani nesnaží, když by mohl přejít gard. Vylepší tu pozici, ale je spokojený, trefuje tvrdé údery a pokračuje v grandin. Myslím si, že kluci tohle tu pozici trošku využívají i k tomu, aby si odpočinul, aby načerpali síly. A Verčety se do toho zase opírá, ne, tak ne, do toho zaklínil. Tak to se to snaží svázat, ale Verčety je zatím dostatečně aktivní, aby toho rozhodčí nestopil a nepostavil. Využíváte dominantní pozice, jak by měl. Tlačíte před tím na A, pokus o loket. Krátké údery. Zápas to musí být opravdu extrémně náročný po fyzické stránce, ale i té psychické. Opět se dostáváme už do druhé poloviny zápasu. Je to opět souboj hlavně vůli. Verčety se teďko jakoby o něj zapřel. Verčety se snaží rozvázat. Loket opět ruce na datovou hlavu. Další prostor na loket. Údery, na lepší nápřah. Datel to svazuje a inkasuje, ale nic zásadního, nic tvrdého. V rámci jeho vlastně obrany to dělá relativně správně. Nesnaží se vyloženě utéct, snaží se pouze pacifikovat a mírnit jeho údery, tak aby se mu nestalo nic vážného a případně to vytrvat do poslední sekundy druhého kola. A Marek opět inkasuje rány do hlavy od Verčetyho. Inkasuje, ale jak říkám, nejsou to zásadní údery, které by mohly Marka třeba ukončit, ale samozřejmě tohoto kolo stavil v dominantní pozici asi většinu a měl by ho urvat na svou stranu. I když, těžko říct, Datel ten zápas dostal na zem, to byla jeho iniciativa, on ten takedown vlastně vyvolal,
měl dominantní pozici, pak se to otočilo. Verčet byl v dominantní pozici, ve vrchní pozici nějaké minutu, minutu a půl. Sám jsem zvědavý, jakým způsobem rozhodčí tohoto kolo nabodovali. Máme před sebou třetí závěrečné kolo. Jedno je jisté, závěrečné kolo, hlavní zápas dnešního večera opravdu zažije. Na klukách je vidět, že si sahají opravdu na dno. Tohle kolo už bylo fakt na dřeň. Uvidíme, jak se s tím popasují ve třetím kole, jestli ještě naberou nějaký zbytek sil, co jim zbývá. Tak, jak už jsem zmínil, teď už to bude hlavně o tom, kdo to chce víc. Kdo se vyhecuje do toho výkonu, kdo nastoupí a kdo to třeba rozhodne. Co se týče bodování, tak je dost možné, že je to 1-1 na kola a že jdeme do třetího rozhodujícího kola. Přesně tak. Tak teďka už stojí opravdu ty zbytky lidí, kteří předtím seděli, tak teď stojí, koukají, fandí. Ta atmosféra je opravdu skvělá. Zatel dostává ještě lehký ledování. Verčety. Pardon, Verčety. Tak uvidíme, jestli dáte nastoupit do toho posledního třetího kola. Stejně jako do toho druhého, takzvaně z hurta. Snažil se trefit tvrdou zadní, tvrdý zadní capák, který by ten zápas klidně mohl ukončit. Netrefil, uvidíme, jak si povede kole třetím. Oba dva dýchají poměrně stěžka, ale samozřejmě nikdo z nich to nevzdá, chtějí vyhrát. Teď si vyměňují tvrdo pohledu. Je tady třetí kolo, jdeme na to. Očekávám kus o zadní capák od Datla. Lehký problém od Datla. Verčety je v trablech, je v problémech. Datel trefil. Opět. Datel trefuje, kde údery. Přesná na hlavu Verčetyho. Verčety vydrží a tvrdá zadní. To byl direkt dobrý, to byl pěkný direkt. Pěkný úhyb od Verčetyho a je tu klinč. To byly tvrdé údery, které teď Verčety vydržel. Tak Verčety už jen tak lacně promáhnul. Další tvrdý hák. A Datel tvrdý levej hák na Verčetyho. Úplně ho odhodil, 2 metry. Přesné tvrdé údery, ale Verčety stále stojí. A vrací. Tak kluci už si fakt sahají na dno. Neskutečné, neskutečný zápas. Tohle je zápas ze vším všudy, ze vším všudy. Trefují oba dva. Do rozkroku, omylem. Teď si musí Datel spočnout, vydýchat to. Není kam spěchat, má 5 minut. Tohle dominant určitě neplánoval, nechtěl. V rámci té únavy a toho boje prostě ten soupeř, ten úder nikdy není přesný a jde pod pas. Marek už stojí na nohou, určitě to rozdýchá a bude pokračovat dál. Neskutečný zápas. Jestli jsme chtěli vybrat hlavní zápas večera, tak si tak musíme pogratulovat, vybrali jsme povedlo to naši. Skvěle, výborně. Samozřejmě ten nechtěný úder od Dominika, co schytal Datel, chápu, že teďkon bolí, takže naprosto je v pořádku, že Datel se z toho potřebuje vydechat. Samozřejmě není kam spěchat, Datel by neměl v rámci nějaké svého ega tu rekonvalescenci po tom úderu uspěchat. Měl by si do zápasu vrátit 100% připravený. Vidí na něho Bučel, ten si to absolutně nezaslouží. Oba dva podávají skvělý výkon a jdeme dál. Jsme zpátky, tvrdý hák od Datla. Ano. Teď Verčety hodil na opocení. A Datel se do toho pustil ze přívedu. Jak kdyby vytáhnul poslední zbytky sil, co mu ještě zbývají. Verčety teď musí schytávat tvrdý údery od Datla. Datel trefuje skvělé údery, skvělá série. Zvedák, hák, zvedák, Verčety má neskutečnou výdrž. Jak toho to může ustát? Datel už je unavený, jestli po tak dál, single leg. Tohle to je velmi náročné a namáhavé. Velice. Tak Verčety to ubránil.
Takže to bude zatel těžké. Hala bouří, Kubo, hala bouří. Má to svoje grády, tohle, přátelé, má to svoje grády. Kluci tuhle pozici asi očividně znovu využijí k tomu, aby nabrali zbytky sil, co jim zbývají. Samozřejmě v tom vypětí je už těžké cokoliv vymyslet, těžké cokoliv provést. Je to provést. Obrovsky fyzicky náročné. Zdá se mi, že to opět vyklidnu svůj kránit, aby se mu opět dýchalo. Kluci už teď fakt melou z posledního. Je to naprosto očividní. Ale není se čemu dět po tom výkonu, co předvedli. Posledních pár vteřin zápasů, kluci vypadají, že už se nikam nehnou a že už ten zápas skončí v této pozici. Neskutečné. Neskutečný výkon od kluků. Poslední dva zápasy hlavy. Na to, že nikdy nebojovali, tak převedli celý zápas na tři kola, tohoto se jen tak nevidí. Poslední dva zápasy gala večera a dočkali jsme se u obou případů dvou kol. No ty králo, no. Tak jaký máte na tohle názor? Bude to pokračovat? Nevím. Netuším, jestli to ještě pokračovat. A pole to už bylo last kolo, ne? Takže to je remíza, nebo? Si to ještě rozdali. A nebo je výherce? Dám 10 000 lidí. Hej, já mi dej pryč to emotikony. Body, a kdo vyhrál z vás, no? Kdo vyhrál? Když se to neřeklo, what the fuck? Mlete. Datel? Jo, aha, Datel vyhrál, jo. O tom nevím nic. Hej, dej Filipovi permu, Hasič permu, Haxmix permu, Henia permu, Marek Fat permu. Prostě ti tady posílají nějaký ty hovna. Takže kdo vyhrál? Že vás to baví reálně. Vůbec nerozumíš, drž hubu. Vítězem hlavního zápasu krypla. Večera se 3-0 na body stává. Kdo? Marek! No, vole, let's go.